Jak najednou se vypulil. Tak, další předávka se chystá. Další dvě předávky. Hergot to byl kalup. Jestli dobře jsem viděl, tak to byla 32. Číslo 26, 26, Team Jump, Petr Brinkman. Co se tam děje? A proč se vybulil? Tak
Se už nemůže postavit. Kurva! Nevadí! Bojuj! Tady nemá šanci, já houby. Nemá šanci. Dobře. To je hůlka, myslím. Výborně. Výborně. To nebylo brat. Co? Robin. Dobře, hop, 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 hop,